Nejstarší říše světa, část druhá. V minulé části tohoto nového cyklu jsem se zabýval civilizacemi a říšemi na území Mezopotámie, která je oprávněně nazývána archeologi a historiky kolébkou civilizací. Na tomto rozsáhlém území vzniklo mnoho různých civilizací, které se poté navzájem propojovaly a slučovaly. Některé z těchto civilizací vytvářely i vlastní říše, některé se jen začlenily do civilizace s vyšší úrovní. Historikové a archeologové objevují neustále nové a nové nálezy, které dokazují, že se lidská civilizace jako celek objevila mnohem dříve a na mnohem vyšší úrovni, než se v minulosti domnívali. Dokonce byly objeveny pozůstatky kamenného města či sídla, jehož stáří archeologové odhadují na až na 15 000 let před naším letopočtem, tedy mnohem starší, než se dosud myslelo. Ovšem o této civilizaci, která zřejmě vytesala své sochy do kamene a stavila si již tehdy kamenná sídla, se zatím mnoho podkladů neobjevilo a tak se o ní nemohu vyjadřovat. Proto se podívám na jednu z nejstarších civilizací archeologickými nálezy potvrzené. Jedná se o civilizaci nazvanou Elam. Počátky této jedné z nejstarších civilizací sahají až do 6. tisíciletí před naším letopočtem, ale nejnovější výzkumy datují toto stáří této civilizace dokonce až do 7. tisíciletí před naším letopočtem. Elam byl jednou z nejstarších kulturních oblastí ve světové historii a jedním ze středísek samobytné kultury přední Ázie. K nejvýznamnějším nalezeným památkám elamské civilizace patří Zanbil, což je posvátné město Elamu se zikuraty nacházejícími se mimo území Mezopotámie. Nachází se na území dnešního Íránu a bylo to velké město vystavěné kolem roku 1250 před naším letopočtem. Civilizace Elam se nacházela v okolí dolního toku řek Tigris, severovýchodně od Perského zálivu. Metropolí této civilizace bylo ale město Susy založené kolem roku 4000 před naším letopočtem. A tady jsme dospěli k onomu poznání, že civilizace Elam vznikla s největší pravděpodobností již v roce 7000 před naším letopočtem ale jsou archeologové, kteří tvrdí, že vznikla ještě dříve. Ti vycházejí z nálezů ve spodních vrstvách, pod nimiž bylo nalezeno město Sousy, kde se nacházely zbytky staveb osad právě datované kolem roku 7000 před naším letopočtem. Dále zde byly nalezeny zbytky keramiky pocházejících prokazatelně z let kolem roku 5000 před naším letopočtem, což svědčí o tom, že zde na tomto místě lidé skutečně trvale žili již od zmiňovaného sedmého tisíciletí před naším letopolečtem kontinuálně až do vzniku města Súsi, tedy do roku 4000 před naším letopočtem. A žili tam i dále. Hebrejsky se toto město jmenovalo Shushan a bylo zmiňováno v několika knihách hebrejské Bible. Ovšem ani nálezy ve spodních vrstvách města Susi nejsou nejstaršími archeologickými nálezy v této oblasti, lépe řečeno v této civilizaci, která již v době založení města Susi vytvářela v říši fakticky městské státy, ovšem podřízené jednomu vládci. Podle vykopávek v Tepe Musianu zde žili lidé již v raném neolitu. Podle nalezených fragmentů se jednalo o velmi svéráznou kulturu. Zatímco se lidé kultury, nebo také civilizace Elam, zpočátku dělili na ty, co se usazovali trvale v sídlech a městech, na horách lidé této kultury vedli zřejmě život kočovníků, kteří se až později usazovali postupně v říčních údolí Kercha a Karúnu, kde ještě v pravěké době ale přešli k trvalému usedlému životu zemědělcům. Starověcí obyvatelé Elamu uměli skvěle opracovávat kámen a stejně tak tomu bylo i s keramikou a tkalcovstvím, ale na druhé straně se velmi pomalu rozvíjelo hutnictví a měděné nástroje. Měli velmi dlouhou dobu stále tvar nástrojů kamenný. V první polovině psané poznatky o Elamu se datují přibližně ke konci 27. a polovině 26. století před naším letopočtem. V této době zde vládla Avanská dynastie, která se jmenovala podle sídelního města Avan. Kolem roku 2300 před naším letopočtem byl Elam pokořen Akadskou říší, ale i když se Akadané pokoušeli několik let Elam spravovat a samozřejmě využívat, nedokázali si Elam udržet a elamští bojovníci Akaďany postupně ze svého území vyhnali. Pak se na akadském trůnu objevil vládce Rimuš a ten zemi, tedy Elam, vojensky obsadil a úplně spustošil, ale přesto se mu nepodařilo zemi podrobit. Nesmíme si však myslet, že elamští byli nějací beránci, kteří se jenom bránili nájezdům, to v žádném případě. I oni podnikali vojenské nájezdy na Akadskou a Sumerskou říši, při kterých elamené drancovali a zabíjeli také na potkání. Tehdy to byla zkrátka taková doba. Boje mezi Akadem a Elamem, stejně jako se Sumerem, trvaly velmi dlouho se střídavými válečnými úspěchy, až nakonec vládce Akadu nárám Sín uzavřel s Elamem písemnou smlouvu, ve kterém je Elam povinen přizpůsobovat svou vnější politiku s akadskou říší, ale zároveň si Elam touto smlouvou uchoval svou vnitřní nezávislost. A teď prosím o pozornost. Tato písemná a dodnes zachovaná mezistátní smlouva je první historicky doložená mezinárodní smlouva v celé světové historii. Je psaná elamsky ale akadským klínovým písmem, které právě v této době počíná nahrazovat původní elamské obrázkové písmo, historici jej proto nazývají protoelamské. V letech 2093 až 2046 před naším letopočtem, tak v této době žil sumerský vládce Šulgi I. Byl z dynastie Uru, tak v té době si Sumerové podmanili některé elamské oblasti, které zcela ovládly, a sumerští úředníci je zpravovali jako kolonie, řečeno dnešní terminologií. Elamům se tato nadvláda samozřejmě nelíbila, a tak za vlády Sumerů, ibn, ibisína, Elamové spolu s Amorejci vystupňovali vojenský nápor na Sumer, posléze dobili město Ur a poplenili další sumerská města. Toto lze říci, že povstání zapříčinilo jednak pát třetí urské dynastie a jednak přispělo i k obnově nezávislosti Elamského a tehdy již to bylo království a následně Elamští králové opět začali vpadat vojensky do mezopotámského údolí a dokonce se pevně uchytili v jeho jižní části v městě Lars. Ještě jsem dlužen vysvětlit, kdo to byli Amorejci. Tak jen v krátkosti. Amorejci, jinak též se nazývají Amorité či Emorejci, je název semického národa, který od druhé poloviny třetího tisíciletí před naším letopočtem obýval území na západním bře břehu Eufratu. Název tohoto semického, tedy podle dnešních norem židovského národa, pocházel od jeho hlavního boha, který se jmenoval Amuru. S Elamity musel i později urputně bojovat, i já se k Amorejcům ještě vrátím někdy příště. S Elamity musel později urputně bojovat i známý a vyhlasný babylonský král Chamorapy, který si s nimi poradil až poté, co pod svou nadvládu sjednotil značnou část Mezopotámie. Teprve tehdy Elamity vypudil z jimi okupovaného Sumeru, konkrétně kolem města kolem města podle archeologa jménem Avděva. Hamurabi porazil současného místního krále Šimu Tvartaše a jako vlastního správce a guvernéra sem dosadil svého člověka. Jenom pro zajímavost. Hamurabi po sobě zanechal mnoho písemních dokladů, mezi jinými obecně známý Hamurabího zákoník a podle těchto záznamů se on guvernér jmenoval Sive Palar Chupaka. Jenomže po chum, chum, Chamurapiho smrti jeho následníci nebyli schopni tak rozsáhlou říši udržet a Elam tak znovu nabral na síle. Několik desetiletí pak Elam ovládal okolí, až babylonský vládce Kutyr Nachunte I využil zmatku v celé Mezopotámii a mezi lety 1730 až 1720 před naším letopočtem několikrát vpadl na elamské území, porazil jejich armádu a dobil na 30 elamských měst. Po jeho smrti, to bylo za vlády Ku Našura, byl Elam opět několikrát v bitvách poražen a tím se stal vazalským státem Babylonie. Tato nadvláda netrvala dlouho. Za vlády babylonského krále Pala Išana se opět Elám od babylonské nadvlády osvobodil. To se stalo v roce 1540 před naším letopočtem. Jenomže ještě předtím, v roce ne potom, v roce 1520 před naším letopočtem, že se to počítá zpět, do Elamu vtrhli kasité, kteří zemi dobili a nastalo 200 let trvající takzvané kasické temno. Také o tom budeme hovořit. Kasité byli starověký blízkovýchodní národ, který získal kontrolu nad Babyloní po pádu starobabylonské říše, což se stalo v období let od roku 1531 do roku 1155 před naším letopočtem. Jejich jazyk je zcela izolovaný od jazyku národů žijících na tomto území. Jejich původní domovina stále zůstává tajemstvím, ale zdá se, že kasité, tento národ, pocházel z okolí Pohoří Zagros v Lorestánu, což je v dnešním Íránu. Ani okolnosti jejich vzestupu k moci nejsou příliš známy pro nedostatek jakýchkoliv dokumentů z takzvaného kasického období temna. Nebyl zachován jediný nápis či dokument v kasickém jazyce což zřejmě není náhoda, ale svědčí to o domněnce o prudkém poklesu gramotnosti u tohoto národa, ale zásluhou jejich vojenských schopností a ovládání území kolem Babylonie a Elamu si o poklesu gramotnosti v celé této oblasti lze říci, že to je právě zásluhou takzvaných barbarů, bychom mohli říct. Protože říci, že toto území dobili nekulturní barbaři. Jejich nadvláda v Babylonii ale trvala hrozně dlouho. Celých 400 let. Zatímco v Elamu pouze 200 let. No, pouze. Ukončena pak byla v průběhu 12. století před naším letopočtem, kdy Elamité dobili Babylonii a tehdejšího kasického krále, byl jim Enlil Aché, zajali, odvezli do Sůz, kde byl uvězněn a ve vězení potom zemřel, a předpokládá se, i když o tom zase neexistují žádné záznamy, že zemřel násilnou smrtí. Největší počet archeologických nálezů, tzv. středo elamského období, které je počítáno mezi lety 1320 až 1116 před naším letopočtem, pochází při vzestupu anšanské suské dynastie která nastoupila na trůn kolem roku 1500 před naším letopočtem. Mezi nejslavnější elamské nálezy patří zikurat Dur Untaš, dneska se to jmenuje Chogazambil. Do toho zikuratu, neboli věže, byla přiváděna voda kanálem dlouhým přes 50 kilometrů. Úžasná stavba a důkaz skvělých inženýrských vlastností této civilizace, tedy elamské civilizace. Za vlády elamského krále Šutruk Nachunté I., ten žil v letech 1180 až 1159, před naším letopočtem se z Elamu stala hlavní mocnost kolem celého Perského zálivu a ve východním Iránu. Roku 1160 před naším letopočtem dokonce elamský král se svým bratrem vpadnul do Babylonie, kde sesadil strunu tamního krále a Babylonie se stala bazalským státem Elamu. Jeho následníci se snažili svou říši ještě rozšířit a nějakou dobu se jim to i dařilo. Babylonie nebyla ovšem obsazena celá. Proto tam vtrhl s velkým vojskem Šilchan in Šušinak, který u pevnosti Neméty Marduk porazil tamního krále Marduk Kabik Achéšu jenomže nedokázal dobít opevněné město babylonské, kam se poražený král i svojskem uchýlil a otamtud pak pomocí tajných poslů vedl proti elamskému králi partizánský boj, což vedlo v konečném důsledku během několika let ke ztrátě kontroly nad celou Babylonií a k postupnému úpadku Elamu. Tomu se pokusil zabránit syn Chutelutuš in Šušinak. Ten sice při vpádu do Babylonie roku 1124 před naším letopočtem ve velké bitvě na řece Kerchá Babylon se porazil na hlavu a v roce 1120 před naším letopočtem dobil Babylonii a tam dobil celkem 31 měst, ale nakonec byl v roce 1116 před naším letopočtem poražen isinským králem a opět se jedná o známé jméno Nabukadnezarem I. A ten, tedy Nabukadnezar I, se také již předtím vojensky zmocnil celé Babylonie. A ve svém líčení civilizace Elamu jsem dospěl nyní k takzvanému novoelamskému období. To začíná vládou krále Chumban jak uvádějí historické prameny. Ale ještě před jeho vládou, v době, kdy vládl v Elamu Chumban Nigash, který po celý svůj život a žil v letech 742 až 717 před naším letopočtem, upevňoval pozice Elamu. Jenomže pak v roce 720 před naším letopočtem ke střetnutí s králem Sargonem II. v bitvě u Déru podlehl. Sargon III. byl asyrský, druhý byl asyrským králem a ten se spojil proti elamskému vojevůci a králi i s babylonským vojskem a společně elamské vojsko porazili. Touto bitvou začal prakticky celý řetězec neustálých válečných střetnutí s Asyřany a tato střetnutí Elamu prakticky trvala až do konce elamské, celé elamské éry. V roce 711 před naším letopočtem vedl do Elamu svá vojska asyrský král syna Cherib, ten vládl v letech 721 až 705 před naším letopočtem a ten ve svých vlastních písemných zápisech o tomto tažení napsal toto. 34 opevněných měst jsem dobil, spolu s malými vesnicemi. Vyplenil, zbořil, spuštošil, vydal ohni a dýmem jejich spálenišť pokryl širé nebe jako uragán. Už jenom z toho jeho vlastního zápisu je vidět, jakým způsobem se tehdy dobývalo nepřátelské území. Syna Cherib pak pronásledoval elamského krále Kudur na Chuntiho, který svému obyvatelstvu nakázal ukrýt se do pevností a opevněných měst, tam se bránit a sám se uchýlil do vzdálených horských oblastí. Syna Cherib se poté vrátil do Ninive. Asiřanům se ale nikdy nepodařilo Elamity úplně vyhladit, a to ani při druhém mohutném vojenském vpádu, kdy se vypravil, vypravili i do horských oblastí, kde ale v boji s horskými elamskými kmeny eh, asiřané neuspěli. A tak se asyrský vliv v Elamu nikdy neupevnil. Pak až do roku 639 před naším letopočtem elamští vládci bojovali nebo uzavírali smlouvy o spojenectví či mírové jak s Asýrií, tak i s Babyloniany. Země procházela různými politickými zvraty a problémy. Asiřanům se jí podařilo v průběhu staletí několikrát podmanit, ale v zápětí byli opět vytlačeni. Nakonec tomu všemu nasadil korunu asyrský král ashur Banipal s ohromným vojskem vtrhl do Elamu, porazil několikrát elamské vojsko krále Chumba Chaldaše III., nechal masově vyvraždit většinu elamského obyvatelstva a nakonec dobil poslední elamskou baštu odporu opevněné město Súsy, kde zahynul i poslední elamský král. Elamské království pak přestalo existovat a území Elamu se stalo jednou z významných satrapií Perzie s názvem Susiana, právě podle toho hlavního města Susi. Enamské město Susi pak perský král nechal vybudovat jako zimní sídlo perských králů a byl to velký, velký král, on si říkal velkokrál Perzie Dareios. Ale v roce 331 před naším letopočtem toto město zcela zničil Alexandr Veliký. Tak to by bylo asi tak vše o historii jedné z nejstarších známých civilizací světové historie, Elamu. No a já se nyní podívám na Babylonii. Tento název, tedy Babylonie, je, je název jižní části Mezopotámie v dnešním Iráku. V širším smyslu je to pak označení dvou významných starověkých říší na předním východě, a to říše starobabylonské a říše novobabylonské. Centrem Babylonie je známé město Babylon na Eufratu, který je poprvé zmiňován v dobách Akadské říše. Vzpomeňme jenom na předešlé povídání o králi Sargonu I. Akadském. Jelikož je toto město asi nejvíce známé z celé Babylonské říše, začnu nejdřív s popisem a historií právě tohoto města a teprve pak se dostanu k celé říši. Vznik a založení Babylonu je datován archeologi a historiky do roku 1897 před naším letopočtem a byl založen v akatském období. Svůj největší význam získal Babylon až v starobabylonském období za krále Chamura Piho, který vládl v letech 1792 až 1750 před naším letopočtem. V roce 1570 před naším letopočtem přešla vláda Amorejců ke Kasitům, který pak založili druhou, takzvanou střední babylonskou dynastii, která vládla mezi lety 1595 až 1157 před naším letopočtem. A právě během vlády této dynastie byl Babylon největším městem na tédejším světě. Po pádu této dynastie, nastalo v říši období velkých zmatků a politického vákua. Prakticky ale byl Babylon pod většinu času pod vládou Asiřanů. V letech 689 a 680 byl Babylon při povstání proti Asiřanům vypálen vojsky krále syna Cheriba. Po chříchu to byl ale také Asiřan, protože v té době to Asiřani ovládali Babylon, ale on byl z jiné dynastie, takže se mezi sebou mydlili, jak to šlo. Mapování času a historii Babylonu jsem dospěl až k založení tzv. Novobabylonské říše. Ta byla založena roku 626 před naším letopočtem s centrem právě v tomto velikém městě. A právě zde byl v této době založen jeden ze sedmi divů světa. Byl to druhý div světa tehdy u zahrady, vysuté zahrady Semiramidiny. Ty byly také jinak nazývané Vysuté zahrady Babylonské. Podle legendy je nechala založit královna Semiramis, ale podle dokladů a písemných podkladů je však, je však nechal vybudovat až král Nabuka Dnezar II pro svou manželku Amitis. Podívejme se spolu na tento jeden z divů světa trochu podrobněji. Královna Amitis pocházela a vyrostla v médii, kde bylo mnoho zeleně, a zde v Babylonu zeleně příliš nebylo. Neustále se jí stískalo po horách plných lesů a o zeleni, kterou v mládí viděla všude kolem sebe. Král Nabukadnezar II. svou ženu nesmírně miloval a proto prý někdy kolem roku 600 před naším letopočtem přikázal postavit vysuté zahrady na terasách paláce na Zikoratu, tedy stupňovité věži, aby se její srdce potěšilo. Ale o existenci těchto zahrad se zatím nepodařilo získat, no tak něco se podařilo získat, k tomu se dostanu později, ale žádné archeologické vykopávky neukazovaly přímo na toto období. Ale potom se ještě budeme, nebo budu zmiňovat o jednom archeologovi, který pravděpodobně tyto vysuté zahrady našel. Tyto vysuté zahrady popisovali zejména starořečtí historikové, mimo jiné i velmi uznávaný Strabón a Diodoros Sicilský. Oba dva je popisovali stylem očitých světků a ku podivu se oba dva shodovali v maničkostech. Podle nich byly terasovité zahrady zavlažovány prameny vody, která stékala z vrchu dolů po hradbách a tím zavlažovala všechny tam rostoucí rostliny a stromky. Podle těchto starověkých historiků byl druhý div světa vysupé, vysuté zahrady Semiramidiny tak okouzlující, že svou krásou předčili, předčili, i mohutnost babylonských hradeb i Mardukovu cestu. Něco však, jak jsem říkal, archeologové přece jenom objevili, i když nikoli v samotné zbytky zahrad. Objevitel Babylonu, archeolog Robert Coldway, ve městě Babylon vykopal, on objevil Babylon, kde dříve byl, tak to objevil právě ten Babylon, to město, tento archeolog Robert Coldeway A ve městě Babylonu vykopal zbytky kamenné stavby která by mohla být stotožňována právě s vysutými zahradami. Když prováděl výkopávky na pahorku Karsu, Našel podivné klenby. To však nebylo nic neobyčejného. Jenomže to byly úplně první klenby, které se kdy našly v Mezopotámii. Takže se jimi začal podrobně zabývat a pokračoval ve výkopech do větší hloubky. A našel například sloupy z kamene. Kamen byl v Mezopotámii jedním z nejvzácnějších stavebních materiálů. Nikde se tam totiž žádná ložiska kamene nenacházela. Dále dělníci vykopali velikou studnu. Původně se ale domníval Coldeway, cold že se jedná o zbytky jakési věže. Ale při dalším kopání se prokázalo, že se skutečně jedná o nadmíru velkou studnu s trojitou spirálovitou šachtou, aby se mohlo chodit dolů. Coldeway byl však i znalcem starověkých kanalizačních systémů, vždyť jich vykopal několik. A tak ho napadla bláznivá myšlenka, že by se mohlo jednat o studnu napájející právě vysuté zahrady. Proto začal pečlivě studovat záznamy starořeckých historiků a dozvěděl se, že vzácného kamene bylo v Babylonu použito podle něch, těch starověkých historiků, pouze ve dvou případech. V prvním: to bylo na severní straně Karzu, tedy při stavbě babylonské věže, a druhý případ byl právě při stavbě vysutých zahrad Semiramidiných. První místo Koudevej sám objevil. Nyní by to mohlo být ono místo druhé. Po odkrytí celého zbytku kamenné stavby prostudoval podrobný popis půdorysu zahrad, který podrobně popisoval Strabón a zjistil, že se nález shodoval, tedy ty vykopávky, s popisovaným průřezem komplexu nalezeném u Karsu. Tudíž závěr, i když se nespochybnitelně nedalo prokázat, že kamenný komplex u vrcholku Karzu jsou stoprocentně pozůstatky druhého divu světa, tedy vysutých zahrad seminaviněných, vše nasvědčuje to, že by to mohly skutečně být. Na další důkazy, které by to bez jakékoliv další nesrovnalosti potvrdili, se stále ještě čeká. A teď se zase vrátím k popisováním historie Novobabylonské říše. V roce 539 před naším letopočtem město Babylon dobil Peršan Kýros II. Veliký a tím prakticky rozvrátil i celou Novobabylonskou říši. Pak město dobil a zničil, jak se mi říkal Alexandr Veliký, Což bylo v roce 331 před naším letopoštem. Co jsem ale neříkal, bylo to, že byl městem a jeho velikostí i krásou zcela ohromen a navíc měl i velmi výhodnou strategickou polohu v jeho budované Veliké říši a tak Babylon nechal opravit a učinil z něho své budoucí sídlo. A také zde v roce 323 před naším letopoštem po návratu tažení na východ, když se dostal až do Indie, zemřel. Při válce nástupců po tomto velkém králi, říkalo se jim Diadochové, se stalo město nejprve centrem Seleukovského království, což bylo království založené jedním z Alexandrových generálů, který se jmenoval Seleukos I. Nikátor, a který se sám od sebe roku 312 před naším letopoštem, samozřejmě po smrti Alexandra, ustanovil králem Babylonu. Toto království vydrželo až do roku 64 před naším letopočtem, tedy velmi dlouho. A v roce 130 před naším letopoštem byl Babylon vypálen a veškeré obyvatelstvo odvlečeno do médie, a pak při budování již muslimského Bagdádu byl použit kámen nejen z Velkého Babylonu, ale i z dalšího velkého města Seleukie na Tigridu. Bible hovoří o tomto městě jako o jednom z prvních měst postavených po potopě a založení města řadí před rok 2269 před naším letopočtem. Tak toto byla taková odbočka asi k nejznámějšímu městu celé říše, a já se nyní vrátím k dalšímu popisu historie této říše. Starobabylonská říše, jejíž vznik spadá zhruba do 19. století před naším letopočtem, byla po relativně krátkém období partikularismu, tedy to se jednalo o období městských států, silným centralizovaným státem s dominantním postavením panovníka. Který se opíral o úřednictvo, byrokratický aparát a zákonodárství. Absolutně nejvýznamnějším, ale také nejznámějším panovníkem, a tudíž představitelem staro Babylonie, byl bezesporu král Chamurapi a jeho první písemní zákonník. A tak si jak o králi samotném, a tak i o jeho zákoníku povíme něco více. Chamuraby někdy se též uvádí jako Chamuraby, tedy chamura pi, někdy chamura B, By, byl šestým panovníkem Starobabylonské říše, který vládl v letech 1792 až 1750 před naším letopočtem. Jinak se narodil s největší pravděpodobností v roce 1810 a zemřel v roce 1750 před naším letopočtem ve věku 60 let. Byl velmi dobrý a schopný válečník, ale i diplomat a skvělý organizátor na soudu. Svou dobu. absolutní moc odvozoval od vůle nejvyššího babylonského boha Marduka, který stotožňoval toho boha Marduka ve své osobě. Vládl tak, že jakýkoliv odpor vůči své osobě nebo rozhodnutí, Velmi tvrdě trestal, po většinu se jednalo o různé druhy smrti a nebral ohled na nikovo ani na kněžstvo a tím si zajistil klid pro svou vládu, protože z něho měli všichni strach. Kromě mnoha vážných úspěchů provedl i reformu soudnictví a vydal písemně svůj slavný Chamurapiho zákoník, který byl vytesán do kamenné stély a byl to vůbec první zákonník na světě. Pravdou ovšem je, že se měl objevit i starší zákonník než tento, ale Chamurapiho zákonník je jisto naprosto nejznámější. Nebudu se dobro, do podrobna zaobírat jeho zněním, jenom uvedu, že obsahoval 282 ustanovení ke všem otázkám veřejného i soukromého života, za něž se uděloval trest. Tento zákonník dělil občany na tři vrstvy. První vrstva, tak to byly takzvaní avilové, což byli plnoprávní občané, tedy nejvyšší a nejbohatší vrstva v říši. U této první vrstvy platil zásada oko za oko, zub za zub. Druhá vrstva byly muškéni, tedy svobodní lidé, na nich se ale nevztahovala žádná práva, za to povinností měli habaději. V případě, že byli nějak poškozeny, poškozeni, tito muškéni, platila se jim peněžitá náhrada. Nejspodnější vrstvou byly vardové, tedy otroci a nevolníci, náležící celé svému pánovi. Ovšem i pán otroků mohl být trestán podle tohoto schamorabího zákoníka za zmrzačení nebo neoprávněného zabití otroka. V případě, že otroka zmrzačil či zabil někdo další z privilegované vrstvy otrokářů, náležela majiteli toho otroka od toho, kdo ho zabil, peněžitá náhrada. Pokud by ale otroka zabil někdo ze střední vrstvy nebo té nejnižší vrstvy, následovala smrt. Kromě zákonodárství zasáhl chamurapy významně i do rozdělení říše do administrativních jednotek. Byly to jakési kraje, by se dalo říct. Samozřejmě se ale také nejvíce věnoval dobývání dalších území. A došlo k tomu, co jsem již v mých několika cyklech opakovaně říkal. Vždycky po velmi silné a schopné osobnosti v čele státu, která rozšíří a upevní ten stát a moc, po jeho smrti dochází pravidelně k úpadku a zničení díla zemřelého schopného vládce, neboť nástupci v naprosté většině úrovně svého předkůdce nedosahovali. A dělo se to i v Babylonii. Říše upadala, slábla, nastávaly rozbroje. Přišlo tak nevyhnutelné. V roku 1594 před naším letopočtem dobil Babylon chetický král Muršilis, Muršiliš I. A současně se ze severu tačili kasité, které během velmi krátké doby Babylon zcela opanovali. Novobabylonské období následovalo po kratším období, kdy byla Babylonie stále více vtahována do asyrské sféry, až se nakonec stala přímou součástí této nové velmoci v oblasti tedy Asýrie. Po celou tuto dobu se babyloniané snažili osvobodit, a to i přes drakonické tresty, které asyřané zavedli. Odpor proti Asiřanům se neustále zvedal, a při prvním náznaku slabosti asyrské moci se osvobodovací snahy babylonianů projevily naplno. Chaldejec Nabo Palasar ve spojení s iránskými médy v letech 612 a 609 před naším letopočtem vyvrátil, Asiřany vyhnal a nastálo. Nastalo novo, vyhnali úplně ze země ten král chaldejský Nabopalázar a nastalo novobabylonské období, ovšem v čele s chaldejskou dynastií. A první král této novobabylonské říše, Nabopalázar, po upevnění své moci, i hned začal dobivačná tažení proti egyptským državám v dnešní Palestině a Sýrii. Těchto výprav se jako jeden z velitelů zúčastnil i syn krále Nabukadnezara, pozdější, teda krále, který se jmenoval jinak Nabukadnezar, pozdější nejvýznamnější novobabylonský král, který se učil válečnictví právě proti v tom tažení proti egyptským držovám. Nabukadnezar druhý který je také známý jako Nabuchodonozor II., byl nejvýznamnějším králem tohoto období a tam ten byl první, tohle je druhý. A vládl v letech 605 až 562 před naším letopočtem. Nabuchodonozor II. se narodil roku 627 před naším letopočtem a toto datum je známo Přesně podle zápisů, které se dochovaly a byly přeroženy A zemřel asi roku 560 před naším letopočtem ve věku buď 66 nebo 67 let. O roku úmrtí Nabuchodonozora jsou totiž jen dohady. Tento král je znám i z Bible a židovských dějin, protože to byl on, Nabuchodonozor II., kdo nechal zbořit jeruzalemský šalomounův chrám a vypudil židy do exilu? Buchodonozor, a přidržím se podoby této podoby jeho jména, byl skvělý vojovůdce, a to již od mladého věku. Již v roce 605 před naším letopočtem, totiž porazil právě on v bitvě u Karkemiše spojená vojska Asýrie a egyptského faraona Neka II. Tato bitva se konala na jaře a v létě pak zemřel jeho otec, první král Novobabylonské říše, který se jmenoval Nabopolosar a Nabuchodonozor spěchal do Babylonu, kde byl 7. září roku 605 před naším letopočtem korunován za krále. Byl to bojovný král, vedl dlouho boje s judským královstvím, nad kterým roku 587 před naším letopočtem zvítězil a zbořil nejen zmiňovaný chrám, ale dokonce nechal zbořit celý Jeruzalém. Nabuchodonozor několikrát také bojoval s Egyptem a roku 567 před naším letopočtem jej porazil a více než polovinu egyptského území vyplenil. Opanoval též celou Sýrii, a k tomu všemu se ještě snažil válčit s Arábií, i když s Araby předtím navázal celou řadu obchodních styků. Na Nabuchodonozor však nebyl jen bezduchým válečníkem, ale zabýval se i výstavbou. Například byl to on, kdo nechal kolem celého Babylonu vystavět vysoké hradby. Představte si, že tyto hradby, a je to 565 před naším letopočtem, Byly 25 metrů vysoké a celková délka hradeb v této výšce činila přes 4 kilometry. Byl to opět on, kdo se přičinil o hospodářský, řemeslný a obchodní význam Babylonu, takže za jeho vlády se město až neuvěřitelně rozlostlo. A představte si, že 500 let v průměru, při, přibližně 500 let před naším letopočtem, v něm žilo. Přes neuvěřitelných 250 tisíc lidí, a to bylo kolem roku 600, dokonce 600 před naším letopočtem. Za vlády Nabuchodonzora II. se Novobabylonská říše stala jednou z hlavních velmocí této oblasti. A opět se potvrdilo, že po silném a charizmatickém vůdci přijdou velmi slabí následníci, kteří dílo svého předka neudrží a nastává rozvrat. I po smrti na do se panovníci na trůnu střídali jak na běžícím páse, vládl chaos a nakonec celá Novobabilonie zanikla pod nájezdy perského velkokrále Kýra II. Ten vstoupil dne 29. října roku 539 před naším letopočtem do Babylonu slavnostně a bez boje, i přesto, že tam byly ty 25 metrů vysoké hradby, protože totiž nebylo nikoho, kdo by vedl obrané boje. Takže a byla tam taky pátá kolona. Takže oni vysokánské hradby kolem města nebyly vůbec nic platné. Byl to konec chaldejců na Babylonském trůnu. Od této doby již nikdy nebyla Babylonie samostatnou říší, ale byla fakticky okupována různými významnými státními útvary té doby které se ale často střídali. A já se nyní podívám spolu s vámi na další velmi starou říši, a to, již, a to na kulturu již změnovaných kasitů. Kasité byly starověkým blízkovýchodním národem a jejich původní domovina stále zůstává tajemstvím a jejich jazyk je kvalifikován nebo klasifikován jako izolovaný, což znamená, že nebyl příbuzný s žádným tehdy známým a příbuzným jazykem. Ono vůbec o tomto národu je zpráv pomálu. Neexistují jeho vlastní písemné záznamy, anebo se vůbec nedochovaly. První historické zmínky o kasitech se objevují až v 17. století před Kristem, kdy zautočili, jak už jsem říkal, na Babylon. A je známo, že v té době vládli Babylonu Chetité. A když Kasité v roce 1475 před naším letopočtem dobili jižní část Babylonského království, Chetité narychlo odvezli sochu svého hlavního boha Marduka, jenomže kasité je dostihli a vrátili ji do jimi dobitého Babylonu, kde Marduka ustavnovili na stejnou úroveň svému nejvyššímu bohu Šugvamunovi. Stejně jako není znám přesný původ kasitů, nejsou ani známy okolnosti jejich vzestupu právě z důvodu nedostatku písemných pramenů z tak zvaného údobí temna, což bylo období plné zmatků všeobecného chaosu a nepokojů. Nebyl z té doby zachován ani jediný písemný nápis, například v té době oblíbených nápisů vytesaných do kamenných stél, a to nemůže být náhoda. Spíše to nahrává domněnce o prudkém poklesu úrovně vzdělanosti, gramotnosti a kultury v Babylonu za kasické nadvlády. Nakonec Vládly Babylonii několik set let a na trůnu se vysídali celé generace kasických králů, kteří si ovšem zachovávali kulturní úroveň, na rozdíl od obyčejných kassitánů, O čem svědčí i fakt, jak vyplývá z egyptských písemných dokladů, že třeba kasický král Burna Buriaž II., který v Babylonii vládl v letech 1359 až 1333 před naším letopočtem, byl v písemném kontaktu s egyptským faraonem Amenhotepem III. a později i s jeho synem Achnatonem. V Achnatonském písemném archivu je uloženo několik dopisů krále Burna Burjaše II. pod souhrným názvem Dopisy z Amarny, jak se tady nazývala egyptský Babylonie. Kasité vládli v Babylonii po dobu více než 400 let což byla nejdelší vláda jedné dynastie v celé babylonské historii. A to vypovídá o tom, že se kasickým vládcům podařilo stát stabilizovat a jejich pozice byla neochvějná. Po tuto dobu nad nadvlády sice bylo několik povstání a vzpor proti dnešním jazykem lze říci, že okupantům, ale kasité se s nimi vypořádali vždycky a opět uchopili moc pevně do svých rukou. Kasité však pro Babylony udělali jednu dobrou věc i přesto, že vládli pomocí nadmíru krutých trestů, a to, že ze sítě někdy spojeneckých, jiných, někdy spojeneckých, jindy soupeřicích městských států v celé jižní Mezopotámii, udělali jeden celistvý stát a prakticky největší velmoc na tomto území v danou dobu. Kasiští králové udržovali čilý obchod s Assyrií Egyptem, ale i nám již známým Elamem a Chetity. Členové královské rodiny pak uzavírali sňatky s jejich královskými rodinami a příslušníky. Město Babylon se za nadvlády kasitů stalo největším obchodním centrem tédejšího světa a sjížděli se tam z celého světa i obchodníci. Svědčí o tom archeologické nálezy. nálezy. Například kasické pečetě a závaží na a další měřící nástroje nutné k obchodu kasické, se našly v Tébách, v Řecku, v Jižní Arménii a dokonce byl nalezen vrak kasické obchodní lodě na jižním pobřeží Turecka. Kromě rostoucího významu Babylonu bylo nutné vystavět další centra moci, vojenských posádek a obchodních stanic pro rozlehlost zpravovaného území a proto vznikla další významná města, například kasické město Dur Kurigalzu, které leželo asi 30 km od dnešního Bagdádu, a na roveň těchto dvou královských měst se dostalo i další město, Nipur, které bylo založeno na vysušených bažinách asi 160 km od Bagdádu. Jinak ty bažiny vysušené se vysušovaly keramickými rourami podobnými naší moderní melioraci. O tomto městě uvěruju zajímavost. Nipur nebylo založeno kasity. Nibrž dávno před nimi Babyloniany, ale když si veliké město bylo doslova opuštěno kolem roku 1730 před naším letopočtem, neví se proč a za kastické nadvlády bylo oživeno. Byly opět postaveny zřícené chrámy a to přesně na základech těch původních byl zde ustanoven místo držící, a město se velmi rychle následně stalo obchodnickým centrem v celé této oblasti. Ale ani tato města nebyla jedinými velkými městy na území původní starobabylonie. Dalšími byly Larza, toto město se nacházelo asi 25 km od města Uruk, Sipar, to bylo kdysi původně sumerské město, asi 60 km severně od Babylonu a bylo zvelebeno i původně elamské město Susy. Zdokumentování čtyřsetleté nadvlády Kasitu je závislé na roztroušených a mnohdy i neúplných tabulkách, nalezených především v Nipuru. Zde jich byly nalezeny tisíce. Obsahují obchodní, administrativní, ale i právnické texty. A pak se našly hliněné vypalované tabulky se soukromými dopisy a texty vymezující jednotlivcům rozsah jejich pozemků, jakési katastry. Dokonce se našly i tabulky s literárními texty. To byly fragmenty různých eposů. V průběhu staletí kasité stále více splývaly s původním obyvatelstvem, o čemž svědčí jména z posledních dynastií kasických vládců. Například Kudur, Enlilovo jméno, byl to král, je složeno z elamického a sumerského jména. Nadvláda kasitů skončila v Babylonii až v pádem elemitů, jaký jsem o tom hovořil v souvislosti s elemickou kulturou. Zbytky kasitů se poté odstěhovaly, spíše však byly vyhnáni z velkých měst a usadili se na babylonské planině, kde později splinuli. Po několika velkých válečných porážkách s novým obyvatelstvem. Vze říci o této klasické kultuře, že kromě nejvyšší vrstvy vládců a vysoké šlechty se spíše jednalo o barbarský a nevzdělený národ, který se vyznačoval neobyčejnou krutostí, jak v dobách válek, tak i v míru při trestání velmi krutými tresty za sebemenší prořežek. A nyní se dostávám k další kultuře, která není příliš známá. V široké veřejnosti. A tou kulturou byli Amorejci. Jejich původ je semický a pravděpodobně tedy židovský. Pocházeli se západní Mezopotámie, tedy z dnešní Sýrie. Objevili se ještě před třetím tisíciletím před naším letopočtem a v sumerštině byli známí jako Martu, anebo se jim také říkalo Tidnum. A kadové jim ale říkali Amuru. A v Egyptě byli známí jako národ Amar. Všechny tyto kultury, té, pardon, tyto názvy této kultury ve všech jazycích znamenají západ nebo západní. Amorejci uctívali celý panteon bohů, ale hlavním božstvem byl bůh Amuru. Také se mu někdy říkalo Belusády, což znamenalo pán Hor. A jeho manželka se jmenovala Belitseri, tedy paní Pouště. A právě tato jména hlavního božstva Amorejců naznačuje, že mohli pocházet ze Sýrie kolem hory Hermon, jenomže to není podložené. Ani o Amorejcích neexistují žádné písemné doklady a jejich historie není známá a to až do doby, kdy se vrhli na Babylon. Dříve, než se usadili ve všech babylonských městech, s největší pravděpodobností byly nomády, kočovníky, kteří pravidelně podnikali nájezdy na zavedená království, kde drancovali a loupili. Podle historika Marka Vande Mierupa, Mierupa, který se Aramejci nejvíce zaobíral, tak ten uvádí toto: Amorejci byli kočovná až polokočovná kultura ze severní Sýrie, které babylonská literatura popsala extrémně negativně. Co o nich babyloněné psali na tabulkách? Poslechněte si to. Psali toto: Amorejec byl oblečený do ovčích kůží. Žil ve stanech ve větru a dešti a nepřinášel oběti bohům. Byl to jen ozbrojený tulák ve stepy, vykopával laníže a byl velmi neklidný, jedl sirové maso, žil svůj život bezdomova a když zemřel, nebyl pochován podle správných rituálů. Amorejec byl spíše podobný zvířeti. Tak, takhle se babyloniané dívali na Amorejce. Amorejci ohrožovali i sumerskou říši za období krize během druhé části civilizace Ur 3. Nazývala se také sumerská renesance. Tehdy sumerský král Šulgi vládl městu a okolí Ur, nechal proti nájezdům Amorejců postavit vysokou zeď dlouhou, poslouchejte dobře, 250 kilometrů, aby Amorejce udržel mimo Sumer. Jenomže zeď byla příliš dlouhá na to, aby mohla být plně obsazena vojáky, a nicméně Amorejci se nijak nesnažili dobývat, i když zeď umožňovala zachytit na jejím vršku různé háky, slany. Tím se Amorejci nezabývali. Prostě zeď obešli, měli čas a Sumer napadli zezadu. zadu. Nakonec Amorejci Sumer na čas ovládli. Ale následoval vpád Elamitu, jaký jsem o tom hovořil, a to znamenalo konec nejen nadvlády Amorejců, ale i konec sumerské civilizace. Amorejci však sehráli velmi důležitou roli ve vývoji světové kultury. Jelikož byli semickým národem, stali se přímo předchůdci národa židovského. I biblická kniha Genesis uvádí, že patriarcha Terach za svého syna Abrama, později se uváděl jako Abraham, a snachu Sarai a syna Haranova Lota z města Ur, aby přebývali v zemi Haran. Podle historika Póla Kryvačeka Kriva, byli amorejci jazykově velmi blízcí hebrejštině, která se podle něho z amorejštiny potom vyvinula. Podle vědců musel však existovat důvod, proč hebrejští zákonníci Našli tak mnoho odlišností, že nakonec oddělili vlastní židovskou identitu od amorejců, i když podle vědců a antropologů byli židé přímými potomky právě amorejců, a to je velmi bezpečně a vědecky zjištěno. V příští části tohoto cyklu se pak podívám na další známou civilizaci, na Chetity ale to bude až opět příští týden v neděli a v obvyklý čas. Pro dnešek se s vámi, vážení přátelé, loučím a předám vysílání ve 20 hodin dalšímu studiu Svobodného rádia. No a do té doby si pustíme nějakou pěknou písničku.